Dík, já jsem Jirka Pudil, tohle jsem já, ale trošku hezčí, protože je Photoshop. A budeme si povídat o generikách. Co jsou to generika? Tak kdo o tom někdy aspoň slyšel, má povědomí. Super, dobrý publikum. Tak já si myslím, že i ti, co se nehlásili, tak už generika vlastně někdy použili. Vy, co jste se nehlásili, kdo z vás už někdy zapsal třeba něco takového? Čau. No ale pokud jste napsali něco takového, tak jste vlastně použili generika. Protože pole, jakožto datový typ PHP, je vlastně taky generický. Vy si můžete říct, a ne teda přímo v PHP, ale v nějaké nadstavbě, dneska se budeme bavit o PHP stanu jako nástroj pro statickou analýzu, tak tomu PHP stanu jste schopni říct pomocí právě těch PHP doc anotací, že v tom poli je jenom jeden konkrétní typ. Všechny položky v tom poli jsou zvířátka. Jiný způsob, jak to zapsat, kromě těch hranatých závorek, tak je třeba tenhle. A tady už jsou právě použity ty špičaté závorky, které se používají pro generické typy. Takže to je vlastně ekvivalentní zápis. Pokud bychom to chtěli mít úplně kompletní, tak by to bylo takhle. Nejen, že to pole má nějaký typ v těch prvcích, ale má nějaký typ i v těch klíčích. Ten klíč v poli v PHP může být buď to číslo nebo string. To ale asi úplně nechcem napsat. To, co jsme tím mysleli, tím zápisem s těma hranatýma závorkama, tak bylo vlastně spíš tohle, že to je fakt jenom nějaký prostý seznam. Tohle je mimochodem PHP stanu taky validní zkratka pro přesně tenhle ten zápis. No, abychom si ty generika vysvětlili trošku i tak hands-on, tak si pojďme ten seznam napsat jakožto třídu v PHPčku. Řekněme, že seznam bude mít úplně jednoduché API, můžeme do něj nějakou hodnotu přidat, to bude ta druhá metoda, a můžeme z něj pak nějakou hodnotu pod nějakým číselným indexem vytáhnout. No ale protože už máme hodně 21. století a PHP 8 něco, tak to nechceme mít jenom takhle, chceme tam mít doplněné typy. No, chceme říct, že ta metoda pro přidání akceptuje teda nějaký ten typ toho, co je uvnitř toho pole, nebo uvnitř toho seznamu. Ahoj. A ta metoda, která mi z toho něco vytáhne, tak teda bude číselný index a zase mi vrací buď to typ toho prvku, to je ten prvek toho typu, nebo nálepku, to tam žádný není. No, jenomže tohle je takový hodně pseudozápis, že jo? Já nevím, co je ten value type. A když pak chci mít seznam, ve kterém mám jenom čísla, tak by to vypadalo třeba takhle. A pak chci mít třeba seznam, ve kterém mám jenom texty, tak to zase bude vypadat takhle. Pak chci mít třeba seznam těch zvířátek, co jsme tam měli na začátku, tak to zase bude vypadat takhle. A pokud si všimnete, tak tohle má něco hodně společného. Mně se tam mění vlastně jenom to class list of, čeho to je seznam, a mění se mi přesně tady ten typ, to co mám v tom pseudozápisu, tou kurzivou jako value type. No a tady už jsem vlastně u těch generik, protože to je přesně jejich princip. Já místo, abych si psal ty třídy 4 pro každý typ toho prvku 1, tak já si to jsem schopný zapsat nějak genericky. To znamená, že z toho value type udělám něco, čemu se říká typový parametr. A přenesu to sem. Tohle není validní PHP, je to zatím jenom nějaký pseudozápis, o kterém se budeme bavit. Ale co tím vlastně říkám? Já mám seznam, který je generický, má generický typový parametr value type. A to je zase jenom nějaký můj alias, který já pak můžu uvnitř té třídy použít. A vždycky v nějakém potom konkrétním použití té třídy, tak se mi rezolvuje na to, co já si tam v tom konkrétním použití řeknu. Ukážem si v zápětí. Můžete si to představit vlastně podobně jako funkce. Jo? Ono to názvosloví k tomu i svádí. Je to typový parametr, takže je to nějaký způsob abstrakce. Stejně jako funkce, abstrakce nad vstupem. Asi napíšu obecnou funkci, která mi přijímá nějaký string a třeba s ní něco udělá. Tak tohle je úplně přesně stejně abstrakce nad typem. No a analogicky k tomu typovému
parametrů pak existuje typový argument, což je přesně tohle, kde já té třídě list teda řeknu, jaký konkrétní typ má dosadit za ten typový parametr value type. A takže tohle mám vlastně úplně stejné, ekvivalentní tomu, co jsem tam měl předtím napsané ručně. Mám list of integers, což je list s generickým typovým argumentem int. Co ten jazyk, nebo kompilátor, nebo statická analýza udělá, tak všude v té definici za to value type mi dosadí int. Takže já pak můžu nad tím list of integers zavolat metodu add, která mi referencuje value type, ale protože vím v tom místě použití, že to je int, tak tam mám int a mám z toho radost. Stejně tak ta funkce get, tak mi vrací int a ten typový systém, ta statická analýza o tom ví. Zároveň pokud tam pošlu něco, co ten constraint typový nesplňuje, to znamená, není to int, v tomhle případě třeba řetězec, tak mi to skončí chybou. Tak, generika jsou strašně náročné na implementaci, takže v PHPčku se jich asi jen tak nedočkáme. Já pak asi někam nazdílím i ty slajdy, takže si pak můžete prokliknout na ten odkaz, který vede na diskuzi, kterou tam vykopnul Nikita Popov, který zkoušel generika implementovat do PHPčka a má tam strašně zajímavé a hodně interní povídání o implementačních potížích, na které narazil a které by bylo potřeba ještě vyřešit. No a my si můžeme trošku pomoct, protože máme PHP stan. Kdo zná PHP stan, kdo o něm slyšel, používá ho všichni, že jo? Byl někdo, kdo se nehlásil? Ne. Na koho ukazuješ, Rigi? PHP stanu se to zapisuje takhle. Jo, tím, že PHP stan je nad PHPčkem, není schopný nějak rozšířit jeho syntaxi, je to jenom nástroj, tak využívá právě ty PHP doc anotace. Ta stěžejní je template, kde já můžu nad tou třídou říct template value type a je to vlastně to samé, jako jsem měl předtím v těch špičatých závorkách. A stejně tak potom ten název value type můžu použít uvnitř definice té třídy, a je to zase to samé jako předtím. Rezolvuje se mi to vždycky na ten konkrétní typ, který tomu dosadím. Jo, a zase to konkrétní použití taky napovídám tomu PHP stanu pomocí PHP doc anotací. Mu řeknu, že teda ten list, který tam vytvářím, tak v něm chci mít jenom integery. A PHP stan mi to potom zase ohlídá typově, že když tam dám integer, když to dostanu integer, tak to fakt je integer. A když tam zkusím vložit něco, co není integer, tak mě praští přes prsty, že to tohle teda ne. Řekl jsi, že to budou inty, tak tam budou inty. Nemám mikrofon. Mám u sebe tam. Jo, úplně stejně jako nad proměnou, kterou si vyrábím, tak můžu ten typový argument specifikovat i nad funkcí, která přijímá nějaký typ generický. Stejně tak to můžu použít jako návratový typ. Zároveň PHP stan je dost často strašně chytrý, takže je schopný ten typ i odhadnout. Jo, pokud bych měl takovouhle generickou funkci, která mi řadí nějaký seznam, tak on tím, že tam mám použité všude to stejné téčko, tak pokud pak do té funkce pošlu něco, o čem PHP stan ví, že to je typu list intů, tak on ví, že mi z toho i vyleze list intů, protože je to přesně to stejné téčko, které tady používám všude. A nemusím mu to nikde specifikovat, odvodí se to sám. A jedna taková pokročilejší věc, co s generikama můžu udělat, tak je omezit je ze zhora. Já můžu říct, že ten typový parametr, value type, takže to může být třeba jenom animal, nebo nějaký podtyp animal. Jo, tím pádem já jsem pak schopný vytvořit seznam psů, ale už třeba nejsem schopný vytvořit seznam aut, protože v tu chvíli mi PHP stan řekne, no ale auto není podtypem zvířete.
Také trošku praktičtější využití to má třeba právě u té funkce sort, kdy můžu říct, no ale já chci, aby na tom vstupu bylo jenom něco, co je porovnatelné, abych věděl, na základě čeho to mám seřadit. Nebo třeba úplně typický případ z různých ORMek, když mám repozitář, ze kterého mi leze entita, ale chci mít ten repozitář generický, abych měl jednu implementaci repozitáře pro víc entit, tak chci ten typový parametr omezit na to, aby to fakt byla jenom entita, třeba nějakým interfejsem nebo abstraktním předkem pro ty moje entity. Tak a úplně to nejsložitější, o čem se budeme bavit, a budeme se o tom teď bavit dlouho, tak je variance. Kdo ví, co to je variance? Variance úplně nejobecněji řečeno, tak je vztah mezi typy. Tak a teď jsem v tom sám ztratil. Variance je vztah mezi dvěma komplexními typy s ohledem na to, které typy jsou uvnitř těch komplexních typů. Já tady přidám ještě tohle. Když mám nějaký jednoduchý typ, to znamená třeba zvíře a pes, což si asi dovedem představit, že bude nějaký podtyp zvířete, tak variance mi odpovídá na otázku, pokud pes je podtyp zvířete, tak psí útulek má jaký vztah k útulku pro zvíře. Jo? Je dog shelter podtyp animal shelter? No, abychom si mohli odpovědět na tu varianci u těch generik, tak se budeme možná nejdřív bavit o konkrétních implementacích, protože to bude trošku jednodušší a pak se vrátíme k těm generikám. No a my asi v typickém případě chceme, aby platilo, že pokud pes je podtyp zvířete, tak aby i psí útulek byl podtyp útulku pro zvířata. Pokud animal shelter vypadá nějak takhle, vlastně je to podobné jako ten seznam. Mám tam nějakou metodu, která mi vrací zvířátko k adopci a mám tam jinou metodu, která mi do toho útulku zase zvíře přidá. No, psí útulek je podtypem útulku pro zvířata a od PHP tuším 7.4, tak už platí to, že já nemusím dodržet úplně přesně stejnou signaturu té metody v tom podtypu. To je možná něco, o čem jste slyšeli a možná jste vlastně už slyšeli i o tom pojmu variance, respektive kovariance a kontravariance. Od PHP 7.4 to funguje tak, že já v tom podtypu, to znamená dog shelter, tak návratový typ můžu mít kovariantní, to znamená ten návratový typ může být specifičtější typ, než mám v tom předkovi. A u parametrů to platí přesně naopak. Já v parametru toho potomka můžu použít obecnější typ, než v tom předkovi. Jo, tohle jsou pravidla, která PHPčku vynucuje, protože jinak by ten kód nebyl typově bezpečný. Já bych tam pak jinak byl schopný do té metody poslat něco, co ji úplně rozbije. No a jak to funguje s těma generikama? Generika, pokud budeme mít obecnou třídu shelter s nějakým generickým typovým parametrem, tak ve výchozí situaci, tak jak to má PHP stan, tak jak to má, nevím, C Sharp, Kotlin, všechny jazyky, které mají generika, tak ty generické typy jsou invariantní. To znamená, i když pes je pod typem zvířete, tak mezi těmihle typy má útulek pro zvířata a útulek pro psy, tak není žádný vztah. To jsou dva úplně rozdílné typy. To, co my velice často chceme, tak je, aby ty generické typy byly kovariantní. To znamená, aby přesně jak jsme to měli předtím bez těch generik, tak aby to platilo i s těma generikama. Že útulek pro zvířata je pod typem, teda útulek pro psy je pod typem útulku pro zvířata. Proč to chceme? Chceme to proto, že můžeme mít třeba nějakou funkci, která očekává útulek pro zvířata a vypíše mi z něj všechny zvířata a chci do té funkce být schopný poslat něco, co je typu útulek pro psy. Jo, jenomže tohle my
nebude fungovat, protože ty typy shelter animal a shelter dog jsou invariantní. Oni spolu vůbec nějak nemají vztah, nesouvisí spolu, jsou to dva rozdílné typy. Takže tady mi PHP stan bude křičet, že dělám něco, co nemám. Že do té funkce cpu nějaký typ, který ona neakceptuje. PHP stan má podporu pro kovariantní typové parametry. Jednoduše tak, že místo té anotace template, tak použiju template covariant. A to je lék na přesně tenhle problém. Najednou mi tenhle kód bude fungovat, protože PHP stan ví, že ta třída shelter, respektive ten typ shelter, tak je nad tím typovým parametrem A kovariantní. A najednou přesně platí ta šipka, co jsem tu měl, že útulek pro psy je pod typem útulku pro zvířata. Z toho plyne i to, že ho můžu do té metody poslat a je to typově bezpečné. Aby to ale fakt bylo typově bezpečné, tak jsou v tom typovém systému určitá omezení. Protože, co kdybych tam neměl metodu, která mi ty zvířata z toho útulku vytahuje, ale metodu nebo funkci, která mi do toho útulku nějaká zvířata přidává. V tomhle případě mi do toho útulku pro zvířata přidá kočku. Vidíte v tomhle kódu nějaký problém? Ano. A co se s tou kočkou pak děje? Není problém v tom zvýrazněném řádku, je problém až tady dole. Protože já do toho útulku pro zvířata dávám kočku, ale vlastně nemám tu jistotu, že do něj můžu dát kočku, protože já pak do té funkce nepošlu útulek pro psy. Teda útulek pro kočky, ale útulek pro psy. A najednou skončím s útulkem pro psy, do kterého se pokouším přidat kočku. A to si asi dovedem představit, jak dopadne. Proto pokud mám template covariant, to znamená, pokud mám někde jako variantní typový parametr, tak nemůžu ten typový parametr použít v kontravariantním kontextu, to znamená jako parametr. No, protože jinak jsem schopný tam předat něco, z čeho mi vypadne nevalidní stav, nebudu to mít typově bezpečné, protože mi není schopný PHP stan zajistit tu typovou bezpečnost, tak mi tohle nedovolí vůbec udělat. Tohle skončí chybou, PHP stan mi řekne, pozor, používáš tady typový parametr, který je kovariantní v kontextu parametru, kde by měl být kontravariantní. Tohle nemůžeš udělat. Jo, to fakt nemá žádné jiné řešení, než tu metodu, která do toho zapisuje, prostě smazat. Jo, ta třída musí být read-only, tak abych tam byl schopný použít kovariantní parametr. Tohle má jedno řešení a to řešení jsou typové projekce. Typová projekce vlastně není nic jiného, než přenesení toho určení té variance z místa definice, to znamená tady odtud. Tady už nemám template covariant, ale mám tam jenom template. Díky tomu jsem schopný si tam nechat i tu metodu, kde ten typový parametr A používám kontravariantně, to znamená jako parametr. A až tady, v té funkci, tomu PHP stanu řeknu, jo, ale já tady chci teda mít útulek pro zvířata, ale aby ten typ toho zvířete byl kovariantní. A až tady, jo, tenhle kód bude zase úplně krásně fungovat, tenhle ne, ale až tady mi PHP stan řekne, pozor, máš tady kovariantní zvíře a lecpeš do něj kočku. Používáš metodu, která má ten typový parametr v kontravariantním kontextu, zná jako vstup. To mi dává tu obrovskou výhodu, že já tu třídu shelter, že v té třídě shelter si můžu nechat tu metodu, která do ní zapisuje a až tady v tom konkrétním použití udělat přesně tu typovou projekci, vyprojektovat si z toho nějaký typ, který je jenom read-only a zabraňuje mi použít to špatně, ale zároveň mi nesvazuje ruce v tom, co v té třídě můžu mít za metody. Smutná zpráva je, že typové projekce v PHP stanu ještě nejsou. Mám je rozpracované, pokud byste se chtěli pokochat, tak tady je odkaz na pull request aktuálně jenom do PHP doc parseru, kde diskutujeme o tom, jaká by měla být syntax.
Takže berte to, co jste viděli, trošku s rezervou, byť teda si myslím, že to nakonec takhle bude vypadat. Následně zahájím práce přímo v PHP stanu, kde to bude podle mě ještě větší bolest, ale doufám, že se to tam dostane. No, doteď jsme se bavili jenom o koverenci. Ona existuje i kontravariance, což je přesný opak. Neboli já chci ve chvíli, kdy pes je pod typem zvířete, tak aby útulek pro psy byl nad typem útulku pro zvířata. Jo, možná se teď klepete na čelo, ono to zní strašně neintuitivně a divně a jakože to asi nikdy nepoužijete. Možná ne, ta kontravariance má fakt strašně omezené množství use caseů, ale jeden z nich je třeba právě u toho komparátoru. Když se přesuneme do trošku jiné domény, do trošku jiného příkladu, řekněme, že mám nějaký typ tvaru a nějaký podtyp čtverec. A já chci, aby porovnávač tvarů byl pod typem porovnávače čtverců. Proč? Jo, takhle nějak vypadá ten interface komparátorů. Fakt mi jenom vezme dva objekty, které jsou toho vstupního typu a vrátí mi minus jedna, nula nebo jedna, podle toho, jak se navzájem porovnávají. No a řekněme, že já v tom typu shape, v tom interfejsu shape, mám třeba metodu, která mi vrací, jak to česky, povrch, rozlohu, asi povrch. A k tomu si implementuju komparátor, který mi je schopný porovnat libovolné tvary na základě jejich rozlohy, na základě jejich velikosti. Jo, a co když potom mám někde nějaký seznam čtverců, který si chci setřídit? Já jsem tady přeskočil tenhle ten kousek. Pořád se bavíme o tom, že ta třída list je generická s tím typovým parametrem t, což je ten obsah té třídy. A já chci tu třídu, nebo ten seznam, ty prvky v tom seznamu seřadit komparátorem, který pracuje se stejným typem, jako mám v tom seznamu. Což znamená, že ta metoda sort, tady v tom konkrétním případě, kde mám seznam čtverců, očekává nějaký komparátor čtverců. Což je pro mě strašně svazující. Že? Pokud bychom se bavili o tom výchozím nastavení, kdy ty generické typy jsou invariantní, tak já sem nejsem schopný dát nic jiného, než něco, co je typu porovnávač čtverců. Jenomže já tam chci dát ten svůj porovnávač tvarů. A to je přesně ten moment, kdy se mi hodí ta kontravariance. Já tomu komparátoru můžu říct, že je kontravariantní nad tím typovým parametrem t. A pak mi bude platit přesně tohle, že porovnávač tvarů je pod typem porovnávače čtverců a tím pádem už ho můžu poslat do té metody, která očekává porovnávač čtverců. Úplně stejně jako u té kovariance, tak i u té kontravariance mi platí určitá omezení a jsou vlastně úplně stejná. Pokud mám někde kontravariantní typový parametr, tak já ho nemůžu použít v kovariantním kontextu, to znamená někde na výstupu, někde v návratovém typu. Mimochodem, ty kontravariantní typové parametry, tak v PHP stanu taky ještě nejsou. Na to je tam otevřená issue, myslím si, že někdo už tam má i rozpracovanou implementaci a nejsou tam přesně z toho důvodu, že dlouho nebyly potřeba, nebyl známý nějaký use case, nikdo si o to neřekl, že by to potřeboval. Až teď to teda trošku rozvířilo, takže PHP stanu asi taky v nějaké dohledné či nedohledné době přibudou. No a stejně tak, jako máme kovariantní a kontravariantní generické typy, tak dává smysl tu kontravarianci podporovat i u typových projekcí, kde to bude vlastně vypadat zase nějak takhle. Místo kovariant tam budu mít kontravariant. A to omezení, které jsem předtím u té kovariantní projekce měl, že nemůžu zavolat metodu, která ten kovariantní typ akceptuje na vstupu, tak tady není tak striktní.
ta kontravariantní projekce mi udělá pouze to, že když se mi někde ten kontravariantní parametr vyskytuje na výstupu, znamená v návratové hodnotě, tak tam akorát nemám square, ale mám tam mixed, protože takhle je to typově bezpečné. Ten typový systém mi nedokáže dát žádnou záruku, že tam budu mít čtverec, protože ten typový parametr je kontravariantní. Znám, že tam je vlastně čtverec nebo kterýkoliv jeho nadtyp. Dobré je, že tohle spolupracuje s těma type bounds, o kterých jsem se bavil ze začátku. Znám, ve chvíli, kdy já si ten typový parametr omezím z vrchu, že vždycky to bude nějaký shape nebo jeho podtyp, tak tady se mi to zastaví na tom type boundu. Že už tady nemám mixed, ale shape. Úplně poslední věc, která vlastně tohle všechno odstartovala, tady je zase odkaz na issue od Honzy Škráška, který chtěl v PHP stanu hvězdičkové projekce, protože se mu líbily v Kotlinu. A hvězdičková projekce je vlastně jenom takový syntaktický cukřík pro tohle. Mám typovou projekci, která je kovariantní nad mixed. Znamená, může v tom vlastně být úplně všechno a je mi jedno, co v tom je. Jo, zase má to úplně stejná omezení, úplně stejné implikace. Na výstupu mám mixed, protože vlastně nevím, co v tom seznamu je a je mi to jedno v téhle metodě. Nemůžu do toho seznamu nic přidat, protože tam mám ten parametr použitý kontravariantně. No, trošku jiný zápis, který dělá vlastně úplně stejné, tak je kontravariant never, což je pohled z přesně druhé strany. Jo. Mixed je v PHPčku nejvyšší typ, tam není obecnější typ než mixed, a kovariance jde směrem dolů. A tohle mi vlastně říká přesně to samé, ale z druhé strany. Never je nejvíce specifický typ, který vlastně nemá žádnou hodnotu, a kontravariant mi říká, že jdu zase nahoru. Takže to je úplně stejné omezení těch typů, jenom jedno je z vrchu, druhé ze spodu. No a ta hvězdičková projekce mě od tohohle odstiňuje, že já si jenom napíšu seznam hvězdička. Je mi úplně jedno, co v tom seznamu je, protože nad ním třeba jenom iteruju a posílám ty hodnoty zase někam dál. Takže i ta hvězdičková projekce bude snad brzy v PHP stanu. Pokud byste to brzy chtěli trošku uspíšit, tak tady je odkaz na můj GitHub sponsor stránku. A doufám, že se vám trošku objasnil, co jsou generika. A pokud byste k tomu měli další otázky, věřím, že máte. A pokud nemáte otázky, tak máte určitě nafouknutý hlavy, protože generika a variance jsou fakt strašně složitá témata. A předat je takhle v, nevím, 30 minutách, tak ani nejde. Ale pokusil jsem se o to a doufám, že vy, co jste se hlásili, že nevíte, co jsou generika, tak máte aspoň trošku představu. Vy, co jste věděli, co jsou generika, tak jsem vám možná trošku dal nahlédnout do nějakých složitějších use caseů a použití. Pokud máte nějaké další otázky, tam jsem s nimi. Říkáte, že to ještě tam dá bez stanovení ty generika, ale přece když tam ten PHP se na to nebude požaduje, abych tam měl ty generika toho pole. Generika tam jsou, ty typové projekce tam nejsou. Můžeš povedať nějaký z těch důvodů, který byl v tom RFCčku, proč to nemáme přímo v PHPčku? No, tam nejsou úplně důvody, proč to není přímo v PHPčku, spíš důvody, proč to je složité dostat do PHPčka. Jo, to není jako, že to tam nikdy nebude, ale že to je dlouhá cesta a spousta implementačních možná ne překážek, ale spíš rozhodnutí, které se tam musí udělat. Jedno z nich je třeba, jak ty generika implementovat interně, protože tam máš taky různé přístupy. Jeden je ten monomorfizovaný, to znamená, že ten kompilátor toho jazyka ti vlastně dělá přesně to, co bys si psal ručně, že ti ty generika převádí na class list of strings a class list of ints. Druhý přístup je, že máš fakt jenom jednu class entry pro ten list a nějak si to fakt parametrizuješ i v tom kompilátoru. Takže to tam třeba Nikita obsáhle rozebíral, proč ten monomorfizovaný přístup v PHPčku nebude stačit. A myslím si, že úplně nejhorší
nebo nejsložitější věc, kterou je tam potřeba vyřešit, tak je právě ta variance. A to máš u všech RFCček do PHPčka, když teď přidávali union typy, intersection typy, nebo teď, co bude v 8.2, ty disjunktní normální typy, tak vždycky strašně velký důraz v tom RFCčku je na to, aby byla vyřešená ta variance, aby fakt platilo, že ty návratové typy jsou kovariantní a typy parametrů jsou kontravariantní. A to v těch generikách, jak jsme všichni teď viděli, bude ještě násobně složitější. Nějaké porovnání s TypeScriptem, který z těch jazyků je v oblasti generik pokročilejší? Tak TypeScript má generika nativní. Se asi není o čem bavit. Pořád je to komfortnější, když to zapíšeš přímo v syntaxi toho jazyka, než když tam musíš ještě psát nějaký PHP doc. Ale jinak ta vyjadřovací schopnost a inference a myslím si, že i ty typové projekce v TypeScriptu jsou, že tam to je hodně paritní. Říká napadlo, teďka asi tak před rokem šla taková diskuze a potřebujeme v PHPčku ještě typovou kontrolu, když máme PHP stan. Nativní typovou kontrolu, když máme PHP stan? Možná ne, a to je přesně to, co dělá TypeScript, že on ti to zkontroluje při kompilaci a v runtime už ne. Může to být taky cesta. Ale pořád je platná ta otázka, jestli to chceme mít teda v PHP stanu přes nějaké PHP doky, anebo to chceme mít nativně v jazyce přes nativní syntax a jenom se to v tom jazyce přesune z runtimeové kontroly do kontroly při kompilaci. No, to je dost podobný tomu, jak bývalo flow versus TypeScript. To měl problém s rychlostí, takže si třeba ten nápis tam jako nedojde jednoho stejného jako bodu. Už to bude kontrolovat tolik. Možná. No. Já nevím, jako jak vám to funguje rychle. Funguje to rychle. On PHP tam dělá fakt jenom tu kontrolu, ne žádnou kompilaci. Tím, to je trošku výhoda toho, že to je v těch PHP doc anotacích, které pro PHP jsou vlastně komentář. To bylo tvojí motivací tohle se jako nějak řešit nebo zabývat se s tím jako v rámci toho PHP stanu, jako potýkáš se jako v rámci denní práce s tím, že ti tam tady ty věci chybí, nebo je to spíš o tom, jako když si člověk chce něco jako ideálně namodelovat a mít to teda úplně dokonale. Já pracuji i s Kotlinem na mobilních apkách, takže jsem tam trošku zhýčkaný tím typovým systémem a generikama z Kotlinu a pak jsem v PHPčku velmi rychle narazil na to, že mi tam chybí právě ty typové projekce. Mě zajímalo, jestli to je právě opravdu jakože na té denní bázi, nebo jestli to člověka fakt jako potká takhle. Neřekl bych asi na denní bázi, ale fakt přijdeš na to, že bys tam chtěl použít tu hvězdičku, protože je ti fakt jedno, co v tom seznamu máš a nemůžeš. A tím, že je to invariantní, tak ti to vlastně hází víc klacků pod nohy, protože fakt strašně složitý ten PHP tam pak ohnout tak, aby ti vyhověl, ale zároveň pořád něco trošku zkontroloval. Já jsem na to třeba narazil asi poprvé, vlastně až v té chvíli jsem začal dělat nějaký jako pokročilejší nový model. Takže dokud prostě to byly jenom nějaké webovky, kde byly prostě nějaký třeba tabulka a tak spíš jako, že na to nějak nebylo úplně potřeba. Ale když potom je tam nějaká složitější logika, tak se to jako vyjadřovací schopnost docela hodí, protože tam chci vyjádřit co nejjednodušším způsobem tu myšlenku. A potom už tam je hodně tří, hodně objektů, hodně logiky a ty je potřeba vyjadřovat nějaký vztahy mezi těma objektama. Zase hlásí, zase protahuje. Tak jo, jestli nejsou další otázky, tak doufám, že fakt tohle bylo aspoň trošku zodpovězeno. A pokud se o tom budete chtít pobavit u piva, já tady budu.